den byl na Břeclavském letišti plný adrenalinu. Místní aeroklub tady pořádal tradiční den otevřených dveří. Hlavní program zahájil ve vzduchu proudový letoun L-29 Delfín. Tato stíhačka předvedla divákům několik akrobatických prvků. Poté už následovala sestava nejvzácnějšího hosta. Hlavní ukázka byl Martin Šonka, což je vicemistr letecké akrobacie. Je to jeden z pilotů Red Bull Airs. Převážná část byla moje soutěžní sestava, v který soutěžím vlastně v disciplíně freestyle po mistrovstvích světa, mistrovstvích Evropy. A je to prostě akrobacie kategorie Unlimited, což je letecká akrobacie rozdělená do několika kategorií, do několika tříd, tak tohle je ta nejvyšší, kde lítají letadla bez omezení výkonu. A vlastně takový to nejlepší, co člověk dokáže vyrobit pro tohle sportovní lítání, tak lítá v této kategorii, což je i tohleto letadlo, které jste tady viděli. Samozřejmě existují takový nějaký standardní prvky, které se obecně i v tomhletom freestylu používají celosvětově, ale každý pilot, včetně mě, si je snaží nějak poupravit, aby je lítal jinak než ty ostatní, aby to byl jenom ten jeho prvek a aby to zaujal rozhodčí na těch závodech a bylo to to nejnáročnější, co se dá prostě lítat a ty rozhodčí nám dali body potom za to. Já se snažím na každou sezonu mít novou sestavu, lítat jiný prvky trošku, abych to zase obměňoval. I ty rozhodčí, aby viděli nové věci a chtějí vidět nové věci na těch závodech velkých. Takže pak samozřejmě celý jaro trénuju, abych přes léto na takových akcích jako tady v Břeclavi, nebo na těch závodech někde na mistrovství světa, tak abych mohl ukázat a rozhodčím, co to líbilo. A nebo divákům. Nabitý program tím ale ani zdaleka nekončil a diváci se měli stále nač těšit. Samozřejmě jsou tady další letové ukázky akrobatické skupiny Follow Me. Je tady akrobatický dvouplošník Beaker, nebo respektive jeho varianta Kasa 131. A samozřejmě spoustu dalších ukázek. Byl tady takový historický souboj, replik z první světové války, je tady dále replika Avia BH-1, je to v podstatě celodřevěné letadlo, je to postaveno v podstatě na základě nějakých plánů, je to v podstatě téměř originál letadlo. Akce tohoto druhu pořádá Aeroklub Břeclav už od roku 1993. Chce tak přiblížit letecký sport co nejvíce lidem. Snažíme se veřejnosti dát a respektive ukázat, že každý má možnost létat, každý má možnost navštívit aeroklub a udělat si pilotní průkaz, že to není nic neobvyklého a věřím, že se tady tohle daří. Páteční bouřky plán akce mírně změnili a organizátoři museli občas improvizovat. Přesto si tento ročník pochvalují. Počasí nakonec celé akci přálo a bouřka se Břeclavi vyhla. Leteckého dne se tak zúčastnilo přibližně 3 000 lidí. Pro Týdeník Břeclavsko Iva Letochová.